A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Mahulena Bočanová. Dobrý večer, Mahuleno. Dobrý večer. Nevěděla jsem, co vám mám vzít za dáreček, tak jsem vymyslela, že vezmu kytku pro Ivanu. A já, když jste přicházela, ano, ano, tak mě se tak jako zmocnilo vnitřní pnutí, že jsem si říkal, první kytka v mém životě. Tak teď ji dostanu. Tak, a říkal jsem si, ne, to je teda úžasný. A máte nápad. Tady takhle hned kyblíček připraven někde? Ten mám tady. A tady tak děkuju moc krát. Není zač. No, tu hořkost ze sebe rychle vyženu, já jsem na to zvyklý, ale děkuju moc krát, byl jsem takový pohnutý, bo já mužům se květiny nenosí, ale říkal jsem si... No právě já jsem si říkala to, že by to bylo... potvrzuje pravidlo. Co tomu říkáte, že údajně podle vědců nejhezčí jsou pro muže ženy, které vypadají přiblblá a přiopilá? Já jsem to tušila, že se mě na to zeptáte. Tak vy jste se... No, tak vy jste žena, která měla lidský úspěch, tak já nevím, něco to... Tak podívejte se. Přiblblech jsem se už snad dlouho nekoukala, protože já jsem v červenci přestala pít alkohol. Já do té doby myslíte, že to na vás mělo nějaké... Často si myslím, že vás to poznamenávalo? Myslím si, že jo, protože já nemám takzvanou hranici a já prostě, když jako mě to začne bavit si nějaký ten drink dát, tak nevím, kdy je ten pravý čas skončit. Aha, a jak se to projevuje dál? Jak se to projevuje dál? No to je právě to, co už nechci vidět nikdy, takže jsem si říkala, Mahu, tak už ubereme. Ale mě je třeba špatně, já nepiju, protože... No mě taky právě špatně a všechny starosti mě přijdou být větší, tak si říkám, tak Mahu, po té 50 už si tak dej pozor a víc myslí na sebe, tak jsem přestala a je to dobrý. Jo? No ne, ale tak na druhou stranu, to když přišli vědci s tím, tak to asi zkoumali, tak to spoustu žen, který měli úspěch u mužů nebo mají muže trošku urazit, mě napadlo, že jo? No tak to je snad nadsázka, teď je to úplná blbost. Že jo, já si to taky myslím. Vy jste přece žila na Kypru nějakou dobu, že jo, jak dlouho? Kam jedete? Na propití. Vy jste nějaká nedůvěřivá. Ne, protože já nemám ráda lidi v zádech, zvlášť muže. Jste mi takhle zajela za záda, tak jsem přesala skočit. Holčičko, za tuhle větu by mohl být pěkný skandál. Jak to? Jo, jak vím. Pardon, že se na vás šáhla další. Nejdřív uražený, pak omakávaný. No, jasně, to musíme dát bacha. Žila jsem na Kypru 3 roky a byla jsem tam hodně šťastná. No, ale tak to je zajímavý, protože tyhle jižní národy a přímořský, ty jsou úplně jiný, že jo? Speciálně bych řekl, že to je patrný na mužích. Nebo to je můj takový odhad, já samozřejmě to neznám. Kluci jsou tam hodně hezký a ženy nejsou takový krasavice jako třeba u nás. Jo, čili tam je to inverzně jako prohozený. Je to tam takhle, pro mě to bylo dobrý. Takhle, ono, jde o to, co já jsem byla mis. Já vím. Tak dík, no takže vy to víte, tak to mě překvapilo a potěšilo. Mis turist. Miss turist? No já nemůžu být miss, protože nemám kyperskou národnost, ale... Jo, tam jste byla miss. Tam jsem byla miss, takže nevíte, takže jste si to vymyslel. To byla nějaká plážová soutěž? Ne, opravdová úplně, oni tam mají normální miss, opravdovou jednu velikou, jednou ročně, kde, protože tam taky jezdí hodně turistů, tak se můžou zúčastnit i turistky. A já jsem se zúčastnila, protože jsme s mojí kamarádkou, co jsme tam žili, neměli moc peněz a oni za to byli hodně jako ceny drahý a takový zajímavý, pro mě atraktivní. No a podařilo se mi to jako vyhrát, ale stejně jsme nedostali vůbec nic. No, dobře. A když tohle říkáte takhle hezky, genderově, upřímně, mohla byste mě říct, jakou alternativu byste tak vymyslela pro chlapa, když nemá třeba peníze, aby teda jste šla do soutěže Miss s tím, že možná dostanete tu cenu. A co má udělat muž? Jako když jde muž do Miss? Nebo no, muž do Miss nemůže jít. Jako do misáka? No, nemá peníze. Kde je ta alternativa k tomu, co jste udělala vy? Vy jste si řekla, zúčastním se soutěže Miss. No tak jako já... A co má udělat chlap? Co má dělat chlap? To to samé, co já, prostě holce smířit s tím, že nedostal nic. Ale vy jste nedostala nic až po tom, co jste vyhrála Miss, takže jste doufala a šla jste tam aspoň s tím úmyslem. No jistě, protože my jsme se tam živili s mojí kamarádkou jako barmanky a neměli jsme peníze a oni nám slíbili, že když vyhraju, že budu mít auto, cestu kolem světa, že dostaneme spousty. Ano. Jako, tak jsem myslela, že to pak prodám a budeme se mít dobře, ano, a budeme třeba muset chodit do práce. A kde je ta příležitost pro toho chlapa, že by někam šel, dostane auto, bude mít cestu kolem světa, bude se mít dobře? Jakýho chlapa? No jakýhokoliv. Já tomu nerozumím. Tak ještě jednou. Vy jste byla bez peněz. a ne úplně bez peněz. No, málo jako barmanka. No, chtěla jsem, aby nám bylo líp. Ano, no. Ale jako žena jste měla tu příležitost jít do soutěže. No. Teda to mi to trvalo. No a teďko dejme tomu, že já bych tak tam byl. Pohledný plavčík třeba. Tak ale bez peněz. A teď jako, co byste mě našla za tu alternativu, kde já bych měl příslib té šance, ne, že by se mi splnil. Jste se rozesmála, jo? To je od vás roztomilý. Jo, tak vy byste, na vaše zdraví. Vy byste mohl třeba něco psát? No to můžete. Můžete psát kdykoliv, cokoliv. Jako, já bych chtěl tu příležitost. Co byste, jako, co bych já vám doporučila tam, kde byste neměl peníze? Byste to vůbec našla? Teď to neexistuje, podle mě. Já bych mohl psát, nemám peníze, to je všecko. Ale ne. No není, to není. Není. A vy si myslíte, že když mis, jako tu mis vyhraje, že se něco změní, když se nezmění vůbec nic? Ale jdete tam s tou nadějí, že dostanete to auto, cestu kolem... A kam já bych měl jít, abych měl naději, že dostanu auto, cestu kolem světa? Dobře se vdát, oženit. Že bych si vzal tu mis a řekl, tu káru máme na půl, hele. Jako to je rada ze šílení. No, ne, to bych chtěla nějakou postarší. Ale vám to končí, protože teďko se nebude smět chodit plavka. No, už to skončilo určitě. Proč? No jako já do mis asi už nepůjdu, že? A můžete dělat takovou tu zralou mis. Jo, hodně zralou mis. Se dělá. Zralice. No, zralice a zralé ženy a můžete... Vždycky předváděli podzim nebo co, že jo? Já jsem předváděla na tom Kypru plavky. Já vím, ale teď ve zralém věku ženy předvádějí podzim většinou. Podzimní plavky. No. Takový opadávající. Jo, takový flanelový plavečky s rukavicema. Nechtěl bych se vás nějak dotknout, ale jak si v rámci vašeho půvabu máte s muži bohaté zkušenosti. Ano, ne? To jistě ano. A máte teď... z toho nějaké poučení pro mladý? Ano, pro mladý z toho mám poučení, že... myslím si, že když člověk začne nějaký vztah brzy v mládí, to se mi nepovedlo. Okolo té 20 mě taky ne, že už by v něm... Já začal ve 40, no dál. Že už by v něm měl setrvat jako na furt. Že by měl, že by neměl. Měl. A proč? No, protože si myslím, že když to pořád jako potom zkoušíte znova a znova, že je to čím dál tím složitější a že už jako se to těžko podaří. No dobře, a vy jste ve 20 byla stejná jako ve 40? Absolutně vůbec ne. No, tak právě. Ale kdybych se tenkrát vdala, tak bych to nevěděla. Tak bych zůstala jako v takovém tom... A to si jenom myslíte. Myslím si to jenom. No. To kdybyste se vdala, už jste zjistila, že jste se pletla. Já jsem se vdala dvakrát. Vy jste se dvakrát vdala? Jo. Prosím vás. A taky to rozvedla samozřejmě, no. Ale jako... no proč ne? Já na to vzpomínám. Teďko je móda single, to, co děláte vy? No móda, jako to je móda, tak já jsem si to nevymyslela. Jenom no, ale... prostě je to takový, co no, jsem zjistila, že je pro mě jako takový nejvíc klidný a hovující. No, to říkají tyhle singlistky a říkají to, no. Já bych ani muže nechtěla, říkají. A mají takový divný výraz, když říkají slovo muž. Ne, to já nechtěla vůbec, ne, tak tam mě netahejte. Vářej se, že to něco jako hranostaj, jo, to ne. Ne. Ne, já mám muže ráda a je to všecko jako prima, to mě se muži líbí a mám na ně slabost, ale mně se líbí, já vám to řeknu, to se mi líbí, a potom se úplnej blázen. Ne, nebudu. Ale ženy mě možná pochopí. Jestli znáte tu reklamu Mr. Proper. Mr. Proper? Ten kreslený. No. Víte, který? Takový no, takový, má tady takový trojuhelníček. No, tenhle. No, taková figurka pro děti. No, ale prostě jako je figurka, protože je velký, slavnatý, plešatý, krásný. Vy jste tak takový chlapce. Vy jste to vyjmenovala velký, slavnatý, plešatý, krásný. Ano, mě se kreslený. Ten se mi líbí. Kreslený, no těch je málo. Ale těch je málo. A takovejhle jako typ muže, jako mě se jako líbí, jo. A samozřejmě jistě chápete. Abyste k němu měla i nějaký takový cít k tomu Properovi? Vždycky, když ta reklama běžela, tak jsem se dívala. Cítila jste takový hřejivý teplo? Dokonce jsem s tím chtěla jít jako někam i k nějakému lékaři, ale pak jsme se tomu spíš vždycky zasmáli. Ale jako mně se líbí tyhle ty, takový ta prvosignální prostě věc. Jo, to je prvosignální. Tyhle ty prostě chlapy. S tím souhlasím. Ale většinou s těma se jako žít úplně jako na furt jako nedá. No na furt, 14 dní, no. Pak, no. A pak se jako rozhodnete, že teda budete žít s někým, kdo je prostě jako jiný a kdo je typ třeba jako prostě... sympatický intelektuál. A dopadne to stejně. Cože? A zas potom naskočí ta první signální a v telce... Zas to nejde, jo? Zas je Mr. Proper v telce a zase prostě, no. A tohle se mi motalo celý život. To máte nějakou poruchu? Mám, no. Vy chcete Propera nebo Krause a když máte... Propera chcete Krause, máte Krause, tak, chcete tak. Propera. No a protože jsem s tím celoživotně měla problémy, tak jsem v mém pokročilém věku, mladém, jak jste řekl, ale ne to, jsem došla k tomu, že s touhletou poruchou je lepší jako žít sám a nikomu ne, nekomplikovat ale život. Samozřejmě to, v tom není nic špatného, nebo chápu to a takový rozhodnutí může mít svůj význam i výhody, ale mě spíš zajímalo, když jste říkala, co byly ty vaše chyby, jak jste říkala, že jste byla nezralá v tom prvním. Že jsem se neuměla vážit toho, jak je to krásný, prostě tu rodinu a ten fungující jako tu zamilovanost mít. Ty jsem pořád si myslela, co když přijde ještě něco hezčího, no, což je ještě lepší večírek. Blbost, no. A druhý případ? No to je furt to samý. Furt to samý? Život, no. Jo, byste taková nenasytná vlastně, jako požitkově nenasytná. Ne, tak prostě nezralá. No a měla jste nějakýho propera? Za život? No ne, za život, ale to jako o tom nepochybuji, ale myslím, třeba ten manžel, byl to proper teda ten první? Ano. To byl proper, jo? To byl takový typ, takový maskulinní. No. Jo, maskulinní, jo. Takový... A co vás na tom jako baví, když je ten chlap? No, tak jak vám to mám vysvětlit, když jste chlap? To je prostě krásný, jako když je chlap krásný. Co je na tom jako krásnýho? No prostě je to, to je pocit. No, ráno prostě... vstane a plno masa, no a co? No je to pěkný se podívat na takovýho chlapa. A co je na tom pěknýho? Tam... No tak je lepší, než když jako ten chlap není, jako když je... To není pěkné. A kdo mluví vlhy? Ale teď mi rozumíte. No, no rozumím, ale nesrovnávejte tohle propera překrmenýho s hehehehe. Prostě, k tomu... prostě můj sen... by byl, kdyby ten chlap byl třeba vypadal jako raskrau a byl prostě... A byl simpoš a tak strašně chytrý jako vy třeba. Takový chlapy nejsou. Počkejte. Umíte si představit, že se ráno probudíte vedle ne tohle tý hory masa, ale vedle nějakého, dejme tomu, sympatického intelektuála. A on řekne, něco mě napadlo. A vy jste úplně vynervovaná, co to zase je. Umíte si to představit? No, umím, no. A jste taková skeptická k tomu. No jo, no tak protože si prostě zase už představím... S čím přijde, jako? Představím si ty konce, že mě to třeba za pár měsíců nebude bavit. Ale vy jste žila taky s takovým intelektuálem, že jo? Úplným intelektuálem ne. Nemyslím s úplným, jako s normálním člověkem, jako myslím. No, samozřejmě, ale tak jako každý vztah má zase jiný problémy. Ale já si myslím, že já jsem jako tak nějak dospěla jako do nějakého stádia, kdybych byla schopná už jako být sobě hodně sebekritická a žít tak asi, jak se má a radovat se z těch věcí, které jsem měla po 40. No. Jsem prostě byla tele a mně to všechno přišlo později, než ostatním, ale tak zase lepší, když vám to přijde do té hlavy, než nikdy, ne? To je přesně tak. Aspoň někdy. No a teďko hrajete z vesela, že jo, tady hraju i na stanici v modrém kódu, že jo? Ale já hraju ještě v modrém kódu, ale nevím, jestli ještě už jsem nedohrála. Aha. Protože poslední naše natáčecí dny byly veliká divoká hádka. Aha. S mládětem, takže asi si myslím, že už jsem mu jako ho zadávila, zradousila a vyplivla. Jo. Hm? To tak bývá v těchto seriálech, že? Ano, bývá to. Těchto jsem hrála hodně. No a taky moderujete, že jo? Moderuju často a hraju u Háty v divadle u Olenky Želenský každý den. Každý den? Každý den. Pane, jo. A v Činohráku ještě v jednom představení a v Popelce v Kongresáku a v Hybernej ve Sněhovce. Pane, jo. Tak vy jste přetížená tak, trošku. No musíte si to tak jako namíchat, abyste tak aspoň půlku měsíce byl doma a půlku pracoval. No. Kvůli dceři, já bych jako jinak mohla pracovat, furt mě to baví. Já tam mám kamarády, jo, je to taková jako moje rodina, jak nemám tu rodinu úplně doma, ano, tak si máte. Utíkám tam mezi ty kámoši, na který jsem 20 let zvyklá, ale jako samozřejmě chci být taky s Máňou doma, aby jsme jen tak dělali nic. Jo, takže vy žijete plný život, dá se říct, a šťastný, ne? Já se troufám říct, že jo, je to... To vám přejem. Děkuju. Mahulena Bočanová.